Adélo, třepla je půst a řekla si, že čokoládu jíst nebudeš. Mami, Adéla si vzala čokoládu. Mami, na to se nedělá úkoly. Adélo, vytři koupelnu. Mami, na to se nedělá úkoly. Vypadá u vás doma? No, někdy hodně podobně. Když jsme to byli úplně celý my. Povím vám o jedné svaté. Jmenuje se svatá Anežka Česká. Pocházela z královské rodiny, ale vybrala si cestu chudoby. Po vzoru svatého Františka a svaté Kláry. Stala se představenou kláštera a i přesto zůstala skromná. Pracovala stejně, možná i víc než ostatní. Například topila, zašívala a dokonce i myla nádoby. Proč myslíte, že si svatá Anežka vybrala cestu chudého řádu klarisek? Vždyť byla princezna a mohla si vybírat. Asi proto, že jí ten řád něčím zaujal. Nebo proto, že chtěla být stejně tak chudá jako Ježíš. A myslíte si, že svatá Anežka měla v klášteře čokoládu? Nebo co asi jedla? To asi neměla. To se teď máme podobat svaté Anežce a jíst jenom chleba s cibulí? To ne, ale můžeme se jí snažit podobat tak, že sníme jako všechno, co dostaneme. Já třeba nemám rád sedlou zeleninu a proto se budu snažit sníst všechno, co mi mamka dá. Dobře, tak já nebudu jíst čokoládu jako svatá Anežka. Takže výzva pro tento týden pro vás a pro naše diváky je něco si odříct jako svatá Anežka. Ale pozor, musí to být něco, co je pro vás těžší.